Když jsem poprvé viděla svoji fotku, tak jsem si řekla, že teda je to krutá realita. Mně přišla smutná. První chvíli jsem si říkala, teď já mám určitě hezčí fotky, ne? Ale líbí se mi ten výraz, myslím si, že ten portrét předává to, co měl. A viděla jsem tam sama sebe. Měla jsem pocit, že když jsme to fotili, tak že jsem si na nic nehrála. Jo, takhle myslím, vypadám. A pak ta síla těch očí. Hrozně se mi tam líbí ta slza, ta prostě říká všechno, co to tam patří. Ta fotka o mě hodně vypovídá. V podstatě mi stačilo to, že se líbí autorovi. Projekt Tváří v tvář vlastně vznikal delší dobu a úplně tím prvotním podnětem byla moje vlastní zkušenost s rakovinou, kterou jsem prodělával v roce 2015. Přitom, když člověk prodělává tu rakovinu, tak hodně vlastně naráží na to, že s ním okolí ani nejbližší neumí komunikovat tak, jak by potřeboval. A tahle ta myšlenka vlastně je jakoby páteří toho projektu nebo stěžejní myšlenkou toho projektu vlastně sejmout z té diagnózy ten hrozný děs, který ta veřejnost cítí a detabuizovat tu rakovinu jako takovou. Na začátku jsem měl pocit, že bude problém sehnat 12 modelek, proto jsem oslovil vlastně i Mama Help, aby mi s tím pomohl, aby to zastřešil. Ale nakonec jsme zjistili, že těch žen by se našlo asi o dost i víc než těch 12. Veškeré ty focení byly hrozně příjemné. Vlastně jsme zjistili, že jsme na stejné lodi, že děláme věc, o které víme, máme s ní podobné prožitky, víme, o čem to je. A je to na těch fotkách vidět, si myslím. Blízký portrét s malou hloubkou ostrosti s důrazem na oči. To prostě jsem měl víceméně před očima a přesně jsem věděl, jak to chci, že to chci fotit bez blesků, bez umělého osvětlení v přirozeném světle. Postupně, jak se to rodilo, tak jsem vlastně věděl, že tam chci dostat ještě další roviny, že to nebude jenom ten portrét. Chtěl jsem tam dostat vlastně, co ty ženy mají za sebou, co prodělali nebo co prodělávají. A chtěl jsem tam dostat trošku ten jejich příběh a překvapilo mi to. Překvapilo mi to pozitivně. Nečekal jsem, že to bude až takhle působivý. Mým přáním je, aby to vidělo co nejvíc lidí, aby je to pozitivně zasáhlo, aby jim to dalo nějakou naději a hlavně, aby jim to umožnilo o té diagnoze mluvit, aby to případně pomohlo i lidem, kteří třeba zrovna tu nemoc prodělávají. Chci pomoct oslovit lidi, kteří se slova rakovina bojí. Aby se dostala takováhle osvěta mezi lidi. Aby oni lidi mluvili otevřeně. Protože je to něco, co už se teď netýká starších žen, ale bohužel i žen v mladším věku. A kdyby to jednomu člověku mělo pomoct v tom, že se nebude hroutit a zabojuje, tak to by pro mě bylo to fajn, proč jsem do toho šla. Celá společnost se musí dozvědět a musí pochopit, že rakovina není tabu. Doufám, že přijde hodně lidí a nějak je to změní.